projektech programu Horizont Evropa figurují kromě příjemců také třetí strany, jimiž jsou přidružené subjekty, asociovaní partneři, třetí strany poskytující nepeněžité příspěvky, subdodavatelé a příjemci finanční podpory. V této kapitole se zaměříme na administrativní aspekty spojené s účastí těchto stran v projektu. Spolupráci s třetími stranami je nutno naplánovat v projektovém návrhu. Zapojení třetích stran v průběhu realizace projektu si může vyžádat změnu grantové dohody. Prvním typem třetí strany jsou přidružené subjekty s právní vazbou na některého z příjemců. V projektovém návrhu musí být spolupráce s přidruženým subjektem popsána v části B. Při vyplňování projektového návrhu je nutné přidružený subjekt formálně připojit ke konzorciu a vyčíslit jeho rozpočet. Stejně jako každý z partnerů, se přidružený subjekt musí předem zaregistrovat a získat kód PIK, který musí být před začátkem projektu zvalidován. Ve fázi přípravy grantové dohody podepisuje přidružený subjekt čestné prohlášení a pokud je Evropskou komisí vyžadováno, také prohlášení o společné a nerozdílné odpovědnosti. V průběhu realizace projektu pak vyplňuje své vlastní finanční výkazy a vztahují se na něj stejné podmínky způsobilosti nákladů jako na příjemce, včetně povinnosti předložit osvědčení o finančních výkazech v případě, že jejich část příspěvku od Evropské unie převýší 430 000 eur. Na rozdíl od příjemce ale nemá přístup do portálu. Papírovou podepsanou verzi uvedených dokumentů proto zasílá příjemci, který je vyplní elektronicky. Asociovaní partneři se podílí na projektu bez nároku na financování od Evropské unie. V projektovém návrhu musí být spolupráce s asociovaným partnerem popsána v části B. Při registraci projektového návrhu je nutné jej formálně přidat ke konzorciu. Asociovaný partner se tedy musí předem zaregistrovat a získat kód PIK. Odhadované náklady spojené s účastí v projektu se u asociovaného partnera uvádí do sloupců Financial Contributions nebo Own Resources v tabulce s rozpočtem. Údaj o rozpočtu má pouze informativní charakter a nemá vliv na maximální výši grantu. Vzhledem k tomu, že asociovaný partner nedostává z projektu žádné finance, nemusí být jeho kód PIK v pozdější fázi validován a nemá povinnost vykazovat své náklady ve finančním výkazu. V projektu může figurovat také třetí strana, která na projekt poskytne in-kind neboli nepeněžitý příspěvek zdarma. Partneři, kteří plánují s touto třetí stranou spolupracovat, poskytnou příslušné detaily do tabulky, která je součástí části B projektového návrhu a zároveň zahrnou její náklady do svého rozpočtu v rámci administrativních formulářů. Přestože je in-kind příspěvek poskytnutý zdarma a příjemci reálně žádný náklad nevzniká, může ho příjemce vykázat ve finančním výkazu jako vlastní náklad v rámci běžně používaných nákladových kategorií, nimiž jsou osobní náklady, nákupy nebo interně fakturované zboží a služby. Vykázat lze vždy pouze přímé náklady třetí strany, ke kterým se automaticky váží také nepřímé náklady ve formě 25% pevné sazby. Příspěvky za úplatu, známé z programu Horizont 2020, nově nespadají do definice in-kind příspěvků a není nutné je specifikovat v přílohách 1 a 2 grantové dohody. Zůstávají nicméně nadále způsobilé a je možné si je nárokovat jako náklad projektu v rámci běžně používaných nákladových kategorií. Subdodavatel je třetí strana, která realizuje část projektových prací na komerční bázi. Spolupráci se subdodavatelem popisují jednotliví partneři v části B projektového návrhu a příslušné náklady zahrnou také do svého rozpočtu. Důležitý je zejména srozumitelný popis naplánovaných prací a úkolů. Jméno konkrétního subdodavatele se v této fázi nevyžaduje, neboť podmínkou pro udělení subdodávky je řádné výběrové řízení, založené na principu nejlepšího poměru ceny a kvality a vyloučení střetu zájmů. Ve fázi reportování nákladů vůči Evropské komisi příjemci deklarují, zda byla vykázaná spolupráce se subdodavatelem předem naplánována v příloze 1 grantové dohody. Posledním typem třetí strany jsou příjemci finanční podpory. Pokud je vyplacení finanční podpory explicitně povoleno ve výzvě, bývá součástí projektové žádosti také příloha, ve které žadatelé popisují, komu a jakým způsobem bude finanční podpora vyplacena.
Příloha se do portálu nahrává odděleně od části B projektového návrhu a její text se nezapočítává do maximálního počtu stran pro projektovou žádost. Odhadované náklady na finanční podporu je nutné vyčíslit do samostatného sloupce v tabulce s rozpočtem. V průběhu realizace projektu se finanční podpora reportuje jako způsobilý náklad ve finančním výkazu partnera, který ji vyplatil. Přestože třetí strany nejsou smluvně vázány vůči komisi, musí partneři konzorcia zajistit, aby Evropská komise, Evropský účetní dvůr a Evropský úřad pro boj proti podvodům mohli u třetích stran provést případnou kontrolu nebo audit. U asociovaných partnerů mají partneři konzorcia navíc povinnost zajistit, aby byla z jejich strany dodržena vybraná nefinanční ustanovení grantové dohody.